Když se řekne Jižní Morava, vybaví se nám příjemní a veselí lidé s typickým nářečím, bohatá historie, folklor, tradice a jejich lidové zvyky. Nositelé těchto tradic jsou často aj malé dědiny a jedna z nich je Josefov u Hodonína. Součástí lidové kultury je tradiční zvyk smrtnica. Je to vítání jara a oslava jarní rovnodennosti. Obřad je před křesťanského původu. Historické zprávy o nich pocházají z českých zemí ze 14. století. Vynášání smrti je pátou nedělu postní, zvanou smrtná. Začátkem 20. století vynášání smrti upadlo. Znovu ju začal místní pastýř, který využil tradiční obchůzky pro vybírání můky, solí, sádla a vajec. Pastýřova žena po obchůzce udělala děvčatom hostinu. To, co ostávalo, měla rodina pastýřa na přilepšenou k živobytí. Zmínka o smrtnici je zapsaná v kronice Josefova, který byl založený v roku 1782. Aj v dnešní době na smrtnou nedělu jde ráno průvod děvčat v čele se stárkama, které nesou ozdobenou metu, zabalenou bílým plátnem, ozdobenou mašlama a barevnýma řetázkama z pohlednic. Na mašlách jsou obrázky svatých, na hlavě smrtky je věneček s pozvacenou makovicou. Každá slavnost a každý starodávný zvyk začíná v kostele mšů svatů a josefovská děvčata od 2 až do 15 roků, a které jsou stárky a podstárky, jdou v kroji o 8:30 na mšu svatou. Po mši svaté kolem 10. hodiny udělají průvod, který má svoje pravidla. První jdou stárky, potom děvčata, které nesou vajíčka, můku, sádlo, sůl a za něma ostatní, které nic nenesou. Celý průvod uzavírají nejmenší děcka. Stárky nesou nastrojenou smrtku a za zpěvu smrtná neděla obcházají dědinu a musí jít do každé rodiny. V každém domě dostanou trochu můky, sádlo, máslo, soli a několik vajec a také aj peníze. V průvodě jdou všechny děvčata, aj ty maličké, co ještě nechodí do školy. U každého domu zpívají. Smrtná neděla, kde skrýš poděla, děla země děla svatému Jiří. Svatý Jiří stál, pole odmykal, aby tráva rostla, tráva zelená, fiala modrá. Všeli, jaké kvítí na věneček kvítí kvítkem propletá. I vývoziče, širujte biče, koně zapřahajte voze, obracajte pro pány, jeďte. Když páni jeli, lidé hleděli, co to za panenka, co to za hraběnka v kočáře sedí. Královna milá, tvůj král tě volá, abys k němu išla, nebyla tak pyšná sama jediná. Ona neišla, poslala posla, aj ty milý posle zprávuj, všechno dobře jako já sama. Posla zpravoval, sobě namlouval, překrásnou děvečku v růžovém věnečku sobě namlouval. Dají pozdravení a řeknu, pochválen buď Ježíš Kristus. Sádla, másla, žitnej můky na krajance, výražky na šišky, soli a vajec. Hospodýnka jich odměňá a děvčata
za zpěvu pokračuju k dalšímu domu. Darované jídlo, které dostanu, se Inda odneslo k obecnímu pastýřovi. Až obešli celou dědinu, šli k obědu, který jim pastýřka nachystala. K obědu si každá dívka donesla taléřek, užičku a dvě polénka dřeva. Stárky museli donést domácí smetanu. Co zbylo, zostalo pastýřovi. V dnešní době se o oběd a svačinu postarají maminky stárek a podstárek. Nakupí, co je potřeba, uvaří oběd, nachystají zákusky a všecky obslouží. Vybrané peníze se použijí na zaplacení surovin na oběd a svačinu. Muka, sádlo, vajíčka se prodají. Na krajence vyhražky a dešček trochu soli a vajec. Jo. Já mám tady sůl, berete? Sůl, ano, bych tady. Ahoj, já jsem tady. Ahoj. Já moc toho nemám, ale... Hladkou? Hladkou. Je ti zima? Ne. Počkejte. Mám trošku sádla, berete sádlo? Jo. Ano. Počkej. Trošku. Počkej, já to tak trochu vám to vyklopíme. A koruny bere kdo? Sůl? Dobrá sůl. Sádlo. Tady pavlínka. Ježiš. Muky. To je takové provizorní, víš? Muky. Vypadlo je. Tady je to tak. Muky. No, tady je hladká a půl hrám, to nechám tento. A peníze. No? Pane Bohem. Pane Bohem. Ty máš to? Dáme. Pojď. Ty máš to?
Vajíčka. Tak, a ještě v ten mísku. I vy muziče, šírujte biče. Pochválen buď Ježíš Kristus. Sáda má stažit nemouky na krajence vyjedašky a vyšiček proto soli a vajet. Tak, ještě soli. Chcete do čaju? Co jen teplý? Klidně. Tak, co máš? Já ty máš obě dvě ještě s sebou, jo? Čo? Apple hrubu? To bylo tak tu druhou, tak. Ještě penízky. Jak to máte, holky? Ty máš sůl. Tak jdem tam sůl. Jdem tam sůl. No, kterou máš? Obě dvě? No. Ukaž, takže dejme hladkou. Jste nastrojené, květné. Já u vás ještě nebyli. Ahoj. Kdo má sádu? Vendulka, vendy! Sádu. Co? Ale Vančušky, že je malej zima. Právě. Pro ní nedají vám žádné kapitu. Teď už rychličky, zima je. Ty máš co? Co? Teplučky. Tady je jaké? Mamka navařila. Dobře. To je dobře, že ten to já nemám sůl. Počkej, já ještě jdu trochu. Tady paní. Jo. S Pánem Bohem. Co
Kde máš koši? Kde máš koš? Hladká, hrubá, máte to rozdělené. Jaká? Hladká. Pojď sem, hrubá. Hrubá chyba. Vajíčka. Tvoje dcera má vajíčka. Vajíčka, od dcera. A sůl? Co tady? Furt já hledám a furt vás nevidím. Ale tam jsou vajíčka a i peníze. Tady je sůl, to doma. Od každého něco. Tak, tady máme. To je sálo. Můžeš dát sarince, to podrží. Podržíš to? Opatrně. Můžu máte jakou? Toto je polohrubá. Tak sůl. Děkuju. Sýr. Vajíčka. A hladká mouka. Tady. Od mouky nevadí. Tak, všechno s panem Bohem. Děkujem. Nejste zmrzlé na drám. Postavila na slavské vyšší profesor Javaje. A ty máš co? Sůl. Srdce nedělá, nesmí podělá. A ještě co to máme? Vajíčka, že? A ty jsi čí? Aha. Hladká mouka. Už jsem tady. Jo. Po obědě kolem třetí hodiny vyměňá Starky takzvané jelito za figurínu babu, smrtku, která je oblečená v kroji. Obejdu s ní zas dědinu a ke ho potkají, temu sa smrtka pokloní a zpívají. Te páni veselí na tu smrtnou neděli, paní mámo krásná, dali jste nám másla, dali jste nám maličko, přidejte nám vajíčko. Smrtná, ukrutná, kyselica nechutná, kyselicu zjíme a smrt utopíme. Už se nic nevybírá, ale uklonením babi každému poděkuju za dary. Po obejítí dědiny jdu ke struze a u vody odstrojá babu ze šatů a hůlka s vrškem sa hodí do vody, aby uplavala preč. A přitom zase jí zpívají. Smrt je po vodě, nové léto k nám jede, s červenými vejci, žlutými mazanci. Obřad sa tak v dnešní době mění na jarní svátek dětí, kterým aj po rokách bude připomínat jaro a dětství v jejich rodné dědině. Smrtku je po vodě, nové
Smrdivá. Smrdivá. Kyselica nechutná, kyselicu zjíme a smrt utopíme. Smrt je po vodě, nové léto k nám jede. Červenými vejci, žlutými mazanci. Pojďte, páni veselí, na tu smrtnou neměli. Tady nám ho krásná, dali jste nám máslo. Dali jste nám maličko, dejte nám vajíčko. Smutná, ukrutná, kyselica nechutná, kyselicu zjíme a smrt utopíme. Smrt pluje po vodě, nové léto k nám jede, s červenými vejci, žlutými mazanci.